generál Bonaparte už dožil. Státník, ať žije Napoleon I. Francouzský císař. Je to sotva 11 let a já se stal z malého podporučíka nyní císařem. Cílevědomý muž. Odcházím porazit Rakušany a popovídat si v Itálii s papežem, který změnil dějiny Evropy. Slavkov, to byla nejkrásnější bitva. Je to vlastně mistrovské dílo. Nenechte si ujít výjimečný seriál Napoleon. V úterý a ve čtvrtek ve 20:00 poprvé na CS History.